průběžně třetí tým Olomoucké noší ligy, SD a Přáslavice. Takže tady taky nervy pracovali, tohle byla asi Bčkařka. Takže z tohohle holky nebudou úplně nadšeny. Dva ulity starty, neplatný pokus. Takže po rychlé domluvě s pořadatelem si holky střihnou pokus mimo soutěž. Takže košík parádní. Trošku trápení na rozdělovači, uvidíme, jak to dopadlo. Takže rozdělovač taky v pořádku.